Moc mě těší, Olivere. Tak zaprvé, muzikál Oliver je plný dětí. A to samo o sobě v sobě nese strašná spousta pozitiv, teda i negativ při zkoušení, ale v tom výsledku to je jedna velká nádhera, jedna velká potěcha. Je tam plno něhy a lásky. Nepovídej, že nevíš, kdo jsou to chlupaři. Ty co mají chlupy? Ty děcka jsou strašně šikovný, jsou úžasný. Je to někdy samozřejmě náročný, protože jich je hodně. Ale to, jakou oni mají disciplínu a jak jsou talentovaní, to je neskutečný. A jak se říká, že děti a psi do divadla nepatří, tak tyhle naše děti na jeviště rozhodně patří a přijďte se na ně podívat. Všichni tě vítáme, že jo? Možná to bude znít strašně banálně, ale proč by měli diváci přijít na Olivera? Protože je o lásce mnohem víc než jakýkoliv jiný muzikál. Jestli máte nedostatek lásky nebo přebytek lásky, prostě přijďte na Olivera.